Strana 21 a před druhým cvičením vidím ještě žlutý rámeček, co na něm je, na něm odčítání, ale pozor odčítání celých desítek, což je dost náročné, a proto se podíváme na video, abychom si o tom všechno mohli říct a vysvětlit. Čím začínáme? Začínáme příkladem 150 minus 50. Tak to je velice jednoduché, když se podíváme na číselnou osu 150 minus 10, 20, 30, 40, 50. Odčítáme, pohybujeme se doleva, rovná se 100 a můžeme na to přijít lehce pomocným příkladem. 15 desítek minus 5 desítek rovná se 10 desítek. 150 minus 50 rovná se 100. Další příklad. 150 minus 60. Takže. Můžeme to udělat jako před chvílí: 15 desítek minus 6 desítek. 15 minus 6 rovná se 9 desítek, což je 90. Nebo za pomocí rozkladu desítek přes celou stovku. Čili v předchozím příkladu minus 50 bylo 100, ale tady máme minus 60, takže ještě minus 10 rovná se 90. No a tady máme příklad obdobný, jenže tady jsou ještě jednotky. Takže 150 minus 60 bylo 90, ale tady je to o 4 posunuté a s těmi jednotkami se vůbec nic nestalo. Takže 154 minus 60 rovná se 94. No a podobné příklady, ale v daleko vyšších stovkách. 650 minus 50. 65 desítek minus 5 desítek rovná se 60 desítek, což je 600 minus 10, 20, 30, 40, 50. Číselná osa nám to potvrzuje. No a máme tady ten přechod přes stovku, čili jeden způsob. 65 desítek minus 6 desítek, 65 minus 6 rovná se 59 desítek, anebo si to rozložím. Abych se dostal na celou stovku, minus 50 a minus 60, postupně odečtu jako minus 50 a ještě minus 10, 590. No a poslední příklad, ten nejnáročnější, 657 minus 60. Takže najdeme si 657 na číselné ose. No a předchozí příklad bylo 650 minus 60, to bylo 590. Jenže teď to máme o sedm jednotek posunuté, takže si to celé posuneme o těch sedm jednotek. Bude to náš odhad 597. Podíváme se. Mínus 60. Odečetli jsme dlouhý skok 597. No a abychom to asi potvrdili, měli bychom si to ukázat na penězích. 650. 600, tak 50. 7 minus 60. Kde je vezmu? No já musím, protože tady mám jenom 5 desítek a z nich 6 nevezmu. Takže vezmu jednu 100 korunu, tu rozměním, no a teď už tady tak do 10 korun mám dost, abych to mohl vzít. Minus 60. 10, 20, 30, 40, 50, 60. Co mi zbylo? 590, 90, no a na ty jednotky nikdo nešáhnul. 7. Tak fajn, přehled závěrečný. No a začali jsme tady u druhého cvičení, zadání je vypočítejte, tak jdeme počítat. 470 minus 70, takže 47 desítek minus 7 desítek, 47 minus 7 rovná se 40 ale pozor, desítek, takže to je 400. 470 minus 90. Hmm, budeme přecházet přes tuhle stovku, takže aby jsme se na ní dostali, tak jsme ubrali 70, jenže máme ubrat 90, takže to rozdělíme na postupně odečteme minus 70, potom ještě minus 20, takže 470 minus 70 rovná se 400, minus 20, 300. 80. Tak. A tady hm? 478. Takže tady to bylo 380. Když jsme odečetli 90, ale tady je těch 8 jednotek, takže to bude 388. Tak, Bčko. Zkusíme to těmi pomocnými příklady. 93, Jedno... Desítek, pardon, minus osmdesítek, řekneme si 93, minus osm rovná se 85, jenže desítek, 850. 653 minus 90. Nejdřív bych si to představil bez těch jednotek a mohu si říct, že je to 65 desítek minus 9 desítek. 65 minus 9 rovná se 56, ale pozor, nezapomenu tady na ty jednotky 3, 563. 320 minus 40, pomocný příklad 32 minus 4 rovná se 28, jenže 28 desítek, což je 280. Tak a teď to zkusíme tím postupným rozkladem. 549 minus 60. Tak já si zkusím představit nejdřív 540 minus 60. Takže abych se dostal na celou stovku, musím ubrat 40, ale mám ubrat ne 40, ale 60. Takže ještě musím ubrat 20. 540 minus 40 jsem na 500 minus 20 jsem na 480, ale pozor, mám tady ještě těch 9, 489. Další, 810 minus 70, takže postupně budeme odčítat na celou stovku minus 10, 70 odečtu postupně minus 10 minus 60, takže 800 minus 60, no, 700. 40. 730 minus 50. Abych se dostal na celou stovku, na 700, musím odebrat 30. No a potom ještě dalších 20. Takže 700 minus 20 rovná se... 680. Takže jsem vám ukázal dva možné způsoby takovým zjednodušeným příkladem nebo rozkladem těch desítek přes celou stovku. No a je mi jedno, co teďka použijete. 460 minus 90. Ale výsledek by mohl být dobře, že jo? Tak. Aha, někdo... Jo, dobře. Rovná se? Už to někdo máte? 370. 220 minus 30, tak to je lehký. Hm? Jo, rozkladem, že jo? 190. No, 617 minus 80. Takže zkuste si to představit nejdřív jako 610 minus 80, ale nezapomeňte na těch 7. 537. Tak, pro jistotu všechno zkontrolujeme. Dobře, dobře, dobře. Také, také. Fajn, takže chyba se klidně mohla vloudit, ale nevloudila. No ukázali jsme si dva způsoby, který vám bude více vyhovovat. To už je jedno, hlavně když všechny výsledky budou správně.